Tak já jsem Jan Havlíček, na mapách dělám už nějakou dobu. Začínal jsem jako programátor, pak jsem vedl tým tady vlastně vývojový v Brně a teďka jsem vedoucí vývoje v divizi Seznamu email.cz a mapy.cz. Připravil jsem si tady nějakou prezentaci o tom, vlastně jak mapy.cz využívají otevřená data, konkrétně hlavně OpenStreetMap, Wikipedii a Wikidata. V Česku asi nemusím mapy.cz nějak představovat, tak jenom vypíchnu, že v poslední době hodně vlastně šlapeme do dopravy, takže se snažíme mít vlastně uzavírky a plynulost dopravy a další nějaké věci. Například upozorňujeme teďka na nějaké měření rychlosti a podobně. Moje nejoblíbenější feature map teda je, že se dá stáhnout do offlineu nějaký státy nebo okresy. A teď už k tématu. Služby jako mapy.cz vlastně stojí a padají na datech. Můžete mít nejlepší hledací algoritmus na světě, ale pokud v databázi nemáte vlastně tu entitu, který uživatel hledá, tak vám to nepomůže. V Česku máme vlastně mapovou redakci, která na základě různých zdrojů vlastně udržuje ty naše data. Pokud vám říká něco Plan Studio, tak to je vlastně základ, který jsme vlastně proto využili. A od té doby ty data vlastně udržujeme. Jeden z velkých zdrojů je, co vidíte tam v rohu, je tlačítko nahlásit chybu. Na začátku jsme to vůbec nečekali, ale teďka je to vlastně jeden z největších zdrojů dat, který vlastně ta redakce má, aspoň to dává nějaký podnět, i když to potom třeba musí ověřit ty data a podobně. Některá data nezbývá než koupit, například nemáme vlastní letadla a podobně, takže letecké snímky, panoramu anebo digitální model terénu si kupujeme, to samozřejmě ta cena jsou od jednotek do stovek milionů. Podobně dopravní data, jak jsem mluvil o té dopravě, tak kupujeme vlastně od firem, které mají k dispozici nějakou flotilu aut, tak kupujeme anonymizovaná data o poloze, čím zjišťujeme, jak rychle jde daný úsek projet a podobně. A samozřejmě pak je tam spousta importů z různých zdrojů, od státní správy, od různých dalších organizací a podobně. Máme dohody s dopravními podniky v různých městech a podobně. Tak dál. A pak samozřejmě je tam propojení s jinými služby Seznamu, například firmy, co se drží katalog firem, tak ten to samozřejmě na mapách ukazuje. Tak ve světě samozřejmě ta situace je úplně jiná, určitě nemáme kapacity na to, aby jsme si ty data udržovali, takže tam je primární zdroj samozřejmě OpenStreetMap. Tam máme komplexní importní pipeline, o které budu mluvit dál, ale není to jediný zdroj. Ve státech, kde ty data zveřejňují, tak to doplňujeme nějakými adresními body. Pak spolupracujeme s Bookingem, takže máme k dispozici polohy hotelů. Pak samozřejmě Wikipedia a Wikidata, o tom taky budu mluvit v poslední části té prezentace. A pak, kde je co dostupné, takže třeba jsme našli v některých státech zveřejňují ceny benzínu na benzinkách, takže to tam importujeme, někde mají k dispozici zastávky a trasy vlastně autobusu a tak dál. Tak, teďka něco k tomu osmému importu. Pokud jste s tím někdy dělali, tak vlastně poskytují data ve formátu PBF, vlastně protobuffery. Teďka je aktuálně balík celého světa, vlastně kolem 65 giga. Většinou to vychází jednou týdně, občas tam jsou prodlevy. Alternativně se dají stahovat nějaký menší balíky omezený na nějaký státy, anebo pak XML-ka s rozdílovými změnami přímo, co tam jsou zaneseny, s různými intervaly. V těch balících jsou tři typy entit, jsou tam nody, to jsou vlastně body s nějakými atributy, pak jsou waye, to jsou čáry a polygony, které jsou složeny z těch nodů a relace, které nějak zadávají vazby mezi těmi entitami. Například adresa může být v relaci s ulicí a tím se zadává, že leží vlastně na té ulici. Města jsou typické relace, protože spojí nějaký obvod a nějaký třeba středový bod a podobně a přidávají tomu nějaké atributy. A podobně v relace můžou čáry spojovat do polygonů nebo nějaké komplexnější čáry do větších celků, například turistické trasy nebo linky. Takhle vypadá zhruba velmi zjednodušeně naše importní pipeline. Je tam vidět, že to importujeme vlastně třikrát. Jednou si bereme ty PBFka a přes open source tool 8.pgsql si vlastně nalíváme ty entity jako
vlastně body, čáry a polygony. Tohle cpeme do nějaké databáze, nad tím pak běží postproces, který to dál nějak třídí a zpracovává, aby se nám s tím jednoduše vlastně pracovalo, protože neprakticky mít v jedné tabulce vlastně všechny čáry nebo všechny polygony a podobně, takže to ještě dál vlastně třídí. Z toho si to bere nějaká renderovací pipeline a ta z toho vyrábí vlastně ty samotné dlaždičky, které uživatelé vidí. Ale je na to navěšená i druhá pipeline, která zase je zaměřená na data pro aplikace, takže z toho dělá taky dlaždičky, ale vypadají úplně jinak, jsou v nich ty vektorové data, jenom zjednodušené. Podklady pro to jsou takzvané styly, to jsou vlastně definice toho, jak entita s danými atributy má pak vypadat na výstupu. Pak je tam druhá odbočka, která funguje úplně jinak. A tam se berou z OSM ty changesety, to jsou vlastně ty XMLka, a to bere jiný open source tool, InPossum 3, který už teda máme teďka opečovaný, aby jsme z něj dostali nějaké další informace. A to importuje vlastně stejný typy entity, jenom trochu jinak, ale ten postproces nad tím je mnohem komplikovanější, protože pro hledání potřebujeme z toho složit nějaký ty entity, vlastně složit z toho ty města, nějaký body zájmu a nějaký párování na nadřazený entity. Pak je ještě třetí odbočka, která teda taky bere PBF, jak ta první, a ta z toho se snaží vytahat data pro routing, vlastně plánování trasy. O tom tady mluvit nebudu, protože to je takový téma komplikovaný samo o sobě. Tak, jak jsem mluvil o tom renderu, tak tam vlastně už máme na vstupu to, co potřebujeme. Body, čáry, polygony, takže nad tím nemusíme dělat nějaké větší složitosti. Co už složitý je, jsou ty styly, které pak krmíme do mapníku, to je vlastně taky open source tool pro render nějaké té grafické mapy. Ty naše styly mají kolem 200 až 300 vrstev, záleží podle toho, o jaký podklad jde. A je tam druhá komplikace v tom, že vlastně česká data vypadají úplně jinak než ta OSM data, ale chceme, aby to na sebe navazovalo. Takže máme ve výsledku dvě sady stylů, které potom až na hranici se slepují. Je tam vlastně, tady je například česká hranice, když se podíváte z dálky, tak tam asi nevidíte nějaký rozdíl, ale někde je vidět, já nevím, jestli to funguje. Jo. Ale někde je vidět prostě, že ta ulice mění třeba typ, což teda nemusí být nutně jako problém v tom stylu, ale čistě tím, že třeba ta silnice je jinak zařazená prostě, nebo jinak je to zadaný v 8 a podobně. Takže tam se vlastně kolem hranice renderují obě dvě ty sady a podél té hranice se to slepí. Ale vlastně není to zas tak moc vidět. Tady je třeba ukázka, jak vypadá ten styl. Tady postupně se vlastně přidávají ty vrstvy. Není to teda po jedné vrstvě, jinak by to bylo hrozně dlouhý. Ale po nějaké. Takže tady je vidět, jak ta mapa vlastně postupně vzniká, jak se tam přidávají vrstvy. Občas vypadá, že se tam nic neděje, ale třeba se děje někde něco malého. Třeba teďka se budou renderovat mosty jenom. Až teďka. Takže tady je vidět, jak se postupně vlastně ta mapa skládá. Když jsem prostě ukončil ten render na nějaké vrstvě, tak takhle to vypadalo. Ještě nechám proběhnout jednou. Vlastně každá ta vrstva reprezentuje nějaký typ entity, který se tam přidává, definuje vlastně, jak se to má vykreslit, jakou tloušťkou, barvou, čáry u textu, jaký tam jsou kolize, jak často se prostě u ulic má ten text vypisovat a podobné věci. Tak. A teď trošku techničtě, jak to potom funguje vlastně pro videj. Tak máme jednak pro ČR a některé světové zoomy máme ty data předrenderované, což znamená, že prostě někde běží distribuovaná pipeline, které řekneme, co má všechno vyrenderovat, ona to rozhodí na x strojů, vrátí se dlaždičky, ty si zabalíme do nějakého balíku a to potom vydáváme. Ale tu zbývající část vlastně renderujeme on the fly, což znamená, když někde na mapách CZ přizumujete někde v zahraničí, tak teprve přijde nějaký request na stroj, ten se vzbudí, řekne si o data, vyrendruje do dlaždičky, ty si zakešuje a pak to vydá vlastně uživatelům.
Důvod je, že prostě vyrenderovat to komplet by zabralo neuvěřitelné množství času a místa a většina míst není zas tak zajímavá. Oceány, pouště, tam nikdo nebude zoomovat do nějakého většího detailu a v místech, kde něco zajímavého je, tak tam nás zachrání ta cache, protože tam bude koukat více lidí. Tak výsledek je takováhle mapa, kterou jste asi viděli. Tam jenom upozorním, že vlastně my nemáme součástí té mapy třeba ty hotely a podobné ty pojíky nebo designu, které nad tou mapou jsou, ty vlastně překreslujeme přesto, aby to bylo interaktivní. Tady je jenom srovnání s OpenStreetem, to samé místo. Každá mapa samozřejmě má něco do sebe. Já si myslím, že ta naše trošku cílí na to, aby to bylo přehlednější, aby těch čar tam nebylo tolik a přesto tam byly vidět všechny ty důležité informace. Ale je tím vidět, že to opravdu bereme z těch stejných dat. Tak, teďka vlastně diagram podobný, akorát zaměřený trošku techničtěji. Vlastně jsme nějaký import, to pak ty vektory samotné, ty body, čáry, polygony leží v nějaké postgresové databázi s PostGIS rozšířením na ty geografická data. Z toho to pak bere teda příprava těch vektorových dlaždic, to je nějaký náš vlastní formát, který se pak vydává rovnou do APEC uživatelům, a nebo jde zabalit do balíku s těmi offline daty, který si pak uživatelé můžou stáhnout. Do toho jsou pak zahrnuty i ty hledací data, takže offline jde i hledat, plánovat a podobně. Pak vlastně další cesta, o které jsem mluvil, je ten statický render, ty předrenderované zoomy, tam je nějaký 16 strojů, na který se to rozhodí. Z toho pak vylez nějaký balík PNGček a vlastně 18 strojů, na kterých běží Nginx s nějakým custom modulem, to vlastně všechno vydává uživatelům. Tam na těch strojích samozřejmě nejsou jenom ty renderované podklady, ale jsou tam i letecké snímky, ve výsledku kolem nějakých 30-40 terabajtů dat, které se tam vydávají. A na ty servery prostě jdou 10 000 dotazů za vteřinu ve špičce. Pak je tam vlastně ten dynamický render, který jsem zmiňoval. Tam se nejdřív dělá příprava, aby to bylo efektivnější, protože tam to musí být co nejrychlejší, ta latence. Potom, když je vysoká, tak hrozně kazí ten uživatelský zážitek. Takže tam se to přerovná do jiných tabulek, které jsou vlastně hodně specializované. A ten dynamický render potom na 10 serverech ty informace taky vydává uživatelům. Vlastně uživatel nepozná, co je statický, dynamický, předtím nějaká proxy, která to zastínuje. Tak, kromě renderu samozřejmě potřebujeme ty data i v nějaké strukturované podobě. Pokud uživatelé hledají nějaké město, tak nechcou najít nějakou čáru, nějaký polygon, chcou najít prostě jednu danou entitu. Takže my se z toho snažíme, kromě těch renderovacích dat, vlastně dostat i ty jednotlivé entity. Ideálně chceme každou takovou entitu jednou. Chceme ideálně, aby se nám měnili ID, protože když si uživatelé uloží třeba odkaz na nějakou entitu, tak v tom odkazu je ID. A potom, kdyby se to změnilo, což v OSM se velmi jednoduše může stát, tam prostě nějaká entita může přestat existovat, vyrobí se jiná vlastně na stejném místě, třeba se jinak jmenuje a podobně, ale reprezentuje tu samou věc, ale dostane to vlastně jiné ID. Chcem taky co nejrychleji reagovat na změny. A chceme nějakou hierarchii. Ta hierarchie je potřeba proto, že když uživatelé hledají nějakou ulici, tak samozřejmě ulice se můžou jmenovat stejně a být v různých městech a podobně, tak tam potřebujeme tu vazbu. Pokud někdo hledá nějakou ulici v souvislosti s tím městem, tak aby jsme ji dokázali identifikovat. Takže tam prostě se snažíme vyrobit si tuhle hierarchii, která v těch datech vlastně úplně není přímo zakódovaná. Tohle má ale spoustu úskalí. Tím, že si tam tvoříme tu hierarchii, tak změna například hranic města může ovlivnit, kam patří nějaká entita. Například ta ulice nebo nějaký dům třeba a podobně. Protože ty města zahrnují velké množství entit, tak si tam děláme nějaký symetrický rozdíl, což znamená, to je sjednocení rozdílu na jednu stranu a na druhou stranu. A jenom tam vlastně přepárováváme ty entity, zjistíme si, do čeho teda vlastně patří a přiřadíme jim jinou vlastně adresu, pozici v té hierarchii.
Tím, že vlastně jedna naše entita může být složena z víc 8 entit, například ty města, tak to komplikuje velmi tu inkrementální změnu, protože se může změnit jenom jedna z nich a my pak musíme na to reagovat a tu entitu změnit. To jsme nakonec vyřešili tak, že máme uloženo, z čeho byla, z jakých 8 entit byla ta naše entita vyrobena, takže když se jedna z nich změní, tak si dohledáme všechny a potom je zařadíme do přespracování všechny a tím zajistíme, že máme vždycky konzistentní stav, že tam není někde chyba, že když se změní jenom tady část hranice, tak se to třeba nepropíše dobře, nebo když se změní jenom jméno a podobně. Takže my si vyhledáme vlastně všechny ty zdrojové entity, ze kterých je to tvořeno a zařadíme do přespracování vlastně nějakým tím postprocesem. Tak, velmi obtížný problém je vůbec identifikovat města, protože v OSM je většinou mnoho způsobů, jak zadat jednu věc. A města rozhodně nejsou výjimkou, to je zářný reprezentant tady tohle. A takže například města můžou být relace, které mají nějaký tag prostě boundary administrativ a zároveň mají admin level. Ten admin level je nějaký číslo, který říká, na jaké úrovni administrativního členění vlastně ta relace je. A pak je někde nějaká tabulka v dokumentaci, která říká pro daný stát, že třeba level 8 je město, v jiném státě může být level 8 něco jiného. Takže to je jedna možnost, to je relativně řešitelný. Ale občas tam vznikají situace, že prostě jsou v sobě entity, které mají stejný level. Takže prostě město ve městě, s čímž je obtížný se potom poprat. A pak řeknu, co v takových situacích děláme. Ale rozhodně se to vyskytuje. A pak druhá možnost, jak to zadat, kromě toho boundary administrativ, je prostě mít relaci, která má admin center. A ten admin center je nějaký bod. A ten bod může být nastavený tak place city. V Německu z nějakého důvodu většinou používají the place city, nevím proč, ale prostě je to jinak. Tohle není jednoznačný, protože jeden bod může být vlastně admin centrem víc relací. Například je bod někde v OSM, který se jmenuje Berlín, a je to admin centr jednak prostě města, jednak spolkové země a jednak celého Německa. Takže tam se musí dávat pozor na to, vlastně, k čemu se ten admin center váže. Potom vlastně může být bod, který není admin center ničeho a jenom má place city, takzvaný prostě k čemu říkáme bodové město, že víme, že tam je město, ale nevíme, jakou má geometrii. Ale taky může být bod, který je jenom admin centrem nějakého kraje nebo regionu, ale samotný reprezentuje ještě město bez té geometrie. No. Výsledek tohohle všeho je, že tam je docela složitá logika, která identifikuje, kdy z té entity vyrobíme město, z čeho všeho se skládá a podobně. A když se tam právě vyskytuje ten případ, že je víc, že ve městě je další město, tak to se snažíme odsunout. Buď nahoru, že z toho uděláme nějaký region, anebo dolů, že z těch vnořených měst uděláme nějaké části města a podobně. Ale prostě chceme, aby bylo jednoznačně identifikované, do kterého města daná entita patří. Pak vlastně u těch bodových měst je komplikace v tom, že nemůžeme jednoduše geometricky si říct, který ulice patří do kterého města, takže tam musíme spoléhat na ty tagy, které jsou v OSM jako Editor City, ale to rozhodně není u všech entit, proto to většinou řešíme geometricky. Tak, kromě měst ještě se snažíme detekovat další entity, například řeky. Řeky často jsou dost komplikované geometrie, takže jsou složeny z mnoha entit v OSM. Nad nimi bývá nějaká relace, která je združuje. Ne vždy tam je a ne vždy obsahuje opravdu všechny tyhle čáry. A když tam není nebo neobsahuje všechny, tak zbývá se řídit podle toho, že vedle sebe jsou prostě čáry, které jsou všechny řeky a jmenují se stejně a leží nějak blízko sebe.
Ale to, že se jmenují stejně, taky není jednoznačný, protože řeky často prochází více státy a v každém státě to má jiné native name, takže ani to není 100%, takže tam se to musí řešit nějak chytřej, třeba pokud to má anglické jméno, tak to je stejný a podobně. Tohle má další komplikaci v tom, že když pak někdo přidá takovou čáru, že třeba tam dokreslí nějaký další přítok, tak technicky se nezmění žádná entita, protože když tam neexistuje relace, tak se to nepřidá do žádné relace a jenom vlastně vedle existující entity vznikne jiná. A my chceme tyto případy detekovat a vlastně přespracovat tu řeku a přidat tam tady tenhle kousek. Takže tam na to musí být speciální logika, že když se změní někde nějaká čára, která reprezentuje řeku, tak se dohledají v okolí ty, které se jmenují stejně a spojí se to. Pak jsme taky bojovali s tím, jaká by ta spojená entita měla mít tagy, protože vlastně všechny ty čáry jsou jakoby na stejné úrovni. Není tam žádná, která by to zastřešovala, když tam není ta relace. Takže jaký by měla mít tagy. Na začátku jsme to všechno prostě slili dohromady, ale narazili jsme na to, že na některých velkých řekách je třeba přehrada. Přehradu provozuje, nebo že tam je nějaká elektrárna prostě, to provozuje nějaká firma, ta firma má telefonní číslo, tak když jsme to slili všechno dohromady, tak ve výsledku jsme u řeky měli telefonní číslo, což nebylo to, co bychom chtěli. Takže teď tam je nějaká heuristika, která podle délky těch úseků tomu dává nějakou váhu a těm tagům, které mají prostě nad určitým množství, tak ten tag bere, že patří celé té řece a jinak to bere, že to je jenom specifický pro ten úsek a té řece to nedává. Proč děláme takovéhle šílenosti? Když si určitou řeku vyhledáte na OSM, tak dostanete přesně tenhle výsledek. Je tam prostě nějaký malý kousíček a je vidět v těch výsledcích, že jich tam je spousta, jsou v různých státech zařazeny do různých okresů a všechno možný. Právě kvůli tomu, že tam není žádná zastřešující relace, ale jenom se to prostě stejně jmenuje a leží to vedle sebe. Naproti tomu na mapách tam máme jednu entitu, která je všechny spojuje, plus to máme doplněný o nějaký popisek z Wikipedie o tom dále. Kromě řek ještě je podobná situace například u turistických tras nebo vlastně tras metra a podobných vlastně čárových entit, které se skládají z víc úseků. Je to v lecčem podobný, ale v lecčem to má svoje specifika. A například právě u metra, tam jsou dva směry, ze kterého bychom rádi udělali jednu čáru, ale nemají úplně stejnou geometrii nebo ne úplně stejně, takže tam děláme nějaké komplikované geometrické operace, kterým se je snažíme spojit do jednoho směru, pokud se nerozdělí nějak víc. U turistických tras zase chcem je zobrazit podél té čáry všechny, takže musíme nějak naoffsetovat. A to je vidět třeba tady. A tady je vidět, že kolem té trasy vlastně z jedné strany většinou máme cyklotrasy na druhé turistické. Občas teda je vidět zlom, že se v OSM změní směr těch čar. Takže tam se může přehodit ten směr. Ale takhle vlastně vypadá turistická mapa. Potom, když se to srovná s OSM, samozřejmě chápu, že OSM se snaží být obecný a vím, že je tam ještě vlastně vrstva, která zvýrazní třeba ty cyklotrasy, ale rozhodně, aby se to dostalo do tohohle stavu, tak tam musí být spoustu vlastně postprocesingu, který ty data z toho vytahá, aby se to dalo tímto způsobem vykreslit. Tak, při tom importu jsme narazili na spoustu problémů. Jeden, který jsme řešili nějakou dobu, bylo vlastně nevalidní polygony. Ty složitý entity jsou zasadeny typicky tak, že je za sebe, nebo že je relace, která k sobě složí ty jednotlivé kusy hranice. Bývají to právě řeky, cesty, pobřeží a podobně. A když pak někdo edituje jednu z těch čar, třeba se snaží zpřesnit, já nevím, kudy vede ta řeka, tak se může stát, že otočí třeba směr té řeky. Ono při renderu to vypadá úplně stejně, ale když se z toho potom složí polygon, tak ten polygon pak najednou nefunguje, nenavazuje na sebe. A ten uživatel to nemusí vůbec vědět, protože on jenom editoval řeku. On neví, že to je zároveň hranice nějakého okresu nebo něčeho takového. Potom vlastně většina těch importérů ten takový polygon zahodí nebo zahodí nějakou jeho část
a potom vlastně naimportujeme něco, co vůbec neodpovídá realitě. U státu, kde se to dělo nejčastěji, tak tam už máme nějaký sanity checky, že když třeba klesne oproti předchozímu stavu vlastně plocha daného státu, tak tu změnu zastavíme, že ji nepropagujeme dál, protože víme, že je to nějaký nesmysl, ale někde nám to vyskočí, že pak někdo může ověřit, jestli to náhodou není legitimní změna, že se opravdu Brazílie snížila její rozloha o 90% nebo něco takového. Takže tak, občas se nějaké státy mění, ale není to moc často, tak to máme zřízeno takto. Pak samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, je několik způsobů, jak zadat stejnou věc, ale to jenom reálně znamená prostě víc kódu. Trošičku horší je, že v OSM nejsou explicitně řečené jednotky, třeba tak ELE, který říká výšku, tak má v nápovědě specifikovaný, že musí být v metrech, ale v Americe si myslí něco jiného samozřejmě. Takže tam máme teďka nějakou logiku, že když ten tak ELE má jenom nějaké číslo bez jednotky, tak se podíváme do modelu terénu, podíváme se tam, pokud by to číslo bylo ve stopách, pokud by to bylo v metrech a to, co se víc blíží tomu modelu, tak to je pro nás to správné. Takže máme takovýhle vlastně postproces, který aby jsme z toho vytáhli vlastně rozumná čísla. Pak jsme taky narazili na takovou vtipnou věc, že relace může obsahovat relaci a ta relace obsahuje tu první relaci. A tom jsme zjistili tak, že se nám zacykl import a sežral všechnu paměť. Ale prostě stačí opět přidat nějaké sanity checky, které prostě s tímhle počítají. No, pak tohle jsou problémy, které jsou jakž tak zřešitelné. Pak tu je vlastně problém, který mají všechny komunitní data. A to vlastně nějaký vandalismus, tady je jeden příklad, který tam kdysi byl, ale spíš si myslím, že tam je větší problém v tom, že lidé zadávají vlastně v špatný data v dobré víře. Jo? Tady je vidět sopka, která se jmenuje Unknown, a když si do OpenStreetMap dáte vyhledat Unknown, tak najdete tunu věcí, protože když prostě neví, jak se to jmenuje, tak místa by to nechali prázdné, jak tam vyplní Unknown, ale samozřejmě to pro nějaké strojové importy je dost komplikované poznat, že to opravdu není legitimní jméno. A tady, co je vpravo, tak to byl právě případ, že se nám někdo hlásil, že proč, když vyhledá Sydney, tak je to v Americe. A zjistili jsme, že někdo prostě v dobré víře tam u nějaké vesničky prostě Sydney v Americe, která má podle 89 obyvatel, tak chtěl doplnit Wikipedia Wikidata, tak tam prostě vyhledal Sydney, máš tomu to Sydney, tak vzal prostě ten QR kód a stránku na Wikipedii a prostě ho tam doplnil. Náš import se právě podle Wikidat aspoň částečně řídí, nebo aspoň na to bere ohled, tak zjistil, že by to měl spojit s tady jinou entitou a prostě výsledek byl, že jsme měli město, které mělo geometrii vlastně v Austrálii, ale střed mělo v Americe, protože opět nám tam chyběl nějaký sanity check, který už jsme tam dodělali samozřejmě, aby se tohle neopakovalo. Pokud máme ten admin center, tak ho použijeme jako střed té geometrie. Pokud ne, tak vezmeme opravdu geometrický střed. Ale on občas ten admin level má v něčem význam, že opravdu některé města mají divný tvar, tak prostě, že to ukazuje opravdu na středy toho města, takže používáme. Ale tohle je něco, co prostě jsme tam opravili, to bylo prostě vysloveně špatně, ale prostě takovéhle věci se stávají. Tak další podobný problém je, že ty data nemusí být nutně dobře strukturovaná. Tady mám pár příkladů, třeba u té populace. Když se na to podívá člověk, tak se zamyslí a vidí, že tam je nějaké číslo a zatím je asi rok, takže to asi znamená, ze kdy vlastně ta populace je. Ale kdyby ta populace byla třeba kolem 2000, tak už by na to nemusel ani člověk přijít a samozřejmě nějaký importní skript je z toho úplně zmatený, neví, co to znamená. A takových případů je spousta, má to nevýhodu v tom, že lidi se tam snaží zadat co nejvíc informativní, ale samozřejmě to pak nejde přeložit, nejde v to, když to není strukturovaný, tak v tom nejde hledat, nejde se podle toho řídit a podobně. A kdyby například chtěl vlastně najít všechny restaurace, kde je přístup na vozíku, tak nemůžu z tohohle tagu vlastně nic zjistit, protože pro ten stroj to nic neznamená, člověk si to přečte.
ale když to není strukturovaný, tak je těžký s tím pracovat. S tím například souvisí, tohle jsou různé formáty data, které jsem vytáhl z tagu start date nebo date. A myslím si, že se tam žádný neopakuje, teda že jsou opravdu, opravdu jako unikátní. Přemýšleli jsme třeba, co znamená C19, nakonec jsme došli k tomu, že asi teda 19. století. Občas se tam objevuje teda yes, no a podobné nesmysly. A dole je právě případ podobně s tím unknown, jenom tentokrát je to španělsky. Takže takovéhle věci se tam vyskytují. Jo, něco z toho jsme schopni asi poznat, ale spoustu z nich prostě není šance. A abych nebyl negativní, tak musím říct, že OSM je samozřejmě pro Mapy.cz a další prostě podobné projekty naprosto nenahraditelný zdroj. A včera si sice jako pořád aspoň jako myslíme, nebo když jsme to naposledy ověřili, jak to tak bylo, že máme jako lepší data, než jsme schopni naimportovat v OSM, ale dřív jsme vlastně měli vlastní data i na Slovensku, ale časem jsme došli, že prostě není lidská síla na to udržovat a OSM už se tomu velmi blížilo, v nějakých oblastech už to bylo i mnohem lepší, takže už třeba Slovensko renderujeme komplet z OpenStreetMapu, jenom tam ještě doplňujeme pár adres, které jsme nenašli, že jsme měli nějakou databázi adres, tak jsme to spárovali a ty, které jsme tam nenašli, tak vlastně si tam doplníme po tom importu. A s OSM už i v Česku bereme nějaké entity, ne teda přímo do mapy, ale jenom ty, co jsou vlastně nad tou mapou, konkrétně právě lavečky, kontejnery a podobné věci. Protože těch je tolik, že na to nemáme úplně sílu, aby to někdo obcházel a zakresloval a prostě v OSM je toho spousta, tak už toho taky importujeme i v Česku. Do budoucna si dokážu představit, že to budeme postupně rozšiřovat a potom, kdo ví, třeba i Česku budeme mít s OSM jednou. Tak samozřejmě u těch komunitních dat je dobré se zamyslet nad tím, co vlastně vracíme zpátky té komunitě. Tak jednak si myslím, že ta aplikace vlastně oproti OpenStreetu dává nějakou přidanou hodnotu, že tam je vlastně lepší hledání, máme tam routování, funguje to v offlineu a podobné všechny tyhle věci. A pak, když narazíme na nějakou zjevnou chybu, jak jsem říkal třeba ze Sydney, tak zjevné chyby opravujeme hned. A u těch, kde to nejsme schopni říct, tak my prostě nemůžeme posadit někoho do letadla a podívat se, aby se podíval do Španělska, jestli tam opravdu tahle cestička je nebo není. Takže na to úplně nemáme. Takže tam zadáváme vlastně nějaké poznámky, aby někdo s tou lokální znalostí byl schopný potom jako to opravit. Ale prostě když nám to uživatelé hlásí, tak aspoň, aby to nikam nezapadlo. Realita totiž je, že většina našich uživatelů prostě by nebyla schopná vlastně v OSM to nějak jako ručně zadat. Ono to přece jen chce nějakou znalost těch dat, znalost nějakých zvyklostí a jak to funguje a podobně. Takže to řešíme takhle. A pak taky, jak jsem mluvil o tom mapníku, tak to už teda nesouvisí s OSM, ale tam jsme do upstreamu nějaký patche, který jsme tam dělali, tak jsme vraceli. Tak tohle bylo všechno k OSM, tak ještě ve stručnosti budu mluvit o Wikidatech. Vlastně pokud Wikidata, nejspíš jste o tom aspoň slyšeli, ale prostě je to jazykově nezávislá databáze entit, které jsou identifikovaný kódem začínajícím Q, je tam všechno možné, právě třeba Q5 je člověk. A pak tam jsou vlastně nějaké vlastnosti. Jedna z důležitých je právě instance of, tam se třeba dá říct, jako co to je za entitu, že tam jsou všichni lidi, jsou instance of toho Q5 a je tam město, takže je poznat, co za entitu vlastně jsou města a podobně. Ale ty data jsou mnohem víc strukturované než třeba v OpenStreetMapu. Hodnot může být automaticky několik u jedné property a mají definovaný typ. Dá se tam určit jednotka, ve které je nějaký časový omezení. Třeba je tam property, kdo byla hlava státu, tak to se samozřejmě mění každých pár let, tak je tam vždycky časové omezení a podobně. A jsou tam zdroje a priority, my z toho vlastně získáváme hlavně odkazy na Wikipedie v různých jazycích a nějaké alternativní názvy a názvy ve všech jazycích a podobně. Je tam toho rozhodně u těch větších entit víc než třeba v OSM.
Tak takhle třeba vypadá typická nějaká zadání populace, je tam prostě jednak číslo, u populace samozřejmě nejsou jednotky, ale u třeba rozlohy by tam jednotky mohly být a pak je tam, kdy to bylo zadané, kde jsou zdroje, občas i metodika a podobné věci. Ty Wikidata stahujeme jako v balíky vlastně všech entit, to má nějakých 70 giga v zipu, což prostě po rozbalení jsou nějaké stovky giga. A nebo mají API, ale to moc nemůžeme používat, protože v tom množství entit, pro který to importujeme, bychom to API vlastně zničili, takže si taháme ty kompletní balíky. A máme na to nějaký importer napsaný v Pythonu, který to prostě prochází za pomocí nějaké lipky, která to umožňuje číst inkrementálně a nepotřebuje načíst všech 100 giga JSONů do ramky. A vlastně máme tam předvýběr podle toho, který entity nás zajímají, vlastně s OSM třeba podle těch tagů Wikipedia a Wikidata si to předfiltrujeme a pak si uložíme ty property, které nás zajímají. Občas je tam potřeba druhý průchod, protože třeba ta hlava státu odkazuje jenom na jinou entitu a my jsme dopředu nevěděli, že ta entity nás zajímá, tak to musíme projít znovu a všechny tyhle entity, na které bylo odkazováno, vlastně získat. Tak, a taky se ukázalo, že mít vlastně ten stabilní identifikátor, to Wikidata ID je skvělá věc právě kvůli tomu, aby jsme mohli my zachovávat IDčka. Tak pak jenom zajímavost, vlastně byli jsme kontaktováni někým z Wikidata, že si bychom nemohli poskytnout nějaký import vlastně pro vás, jak ty entity my reprezentujeme v mapách CZ a teďka prostě u českých entit aspoň tam máme vlastně proklik do map nebo nějaký mapy CZ ID naše interní, kterým je to vlastně propojeno zpětně. Tak z Wikidaty souvisí Wikipedie, to vlastně získáváme z toho nějaký textový obsah, vlastně ty popisky entit. To je opět dostupný jako nějaký balík, třeba anglická Wikipedia má nějakých 20 giga v zase zipu, samozřejmě po rozbalení mnohem větší, je to nějaký XML-ko, taky mají API, ale ze stejných důvodů nepoužíváme. A co z toho chceme? Tak vlastně chceme vytáhnout nějaký textový abstrakt, nějaký krátký text, který reprezentuje vlastně nějaký tu entitu, ale musíme z toho osekat vlastně všechny ty plovoucí prvky. Občas tam jsou obrázky, je tam občas ten pravý panel, nějaký ten infobox, občas je tam rozcestník, že třeba to upozorňuje, že tahle entita má víc významu a podobně. Tohle všechno chceme odsekat. A ona sice Wikipedie poskytuje nějaký abstrakty, ale nevyhovovalo nám to. A ten parser, který používají, se nám taky úplně nehodil, protože on není úplně standalone, je to fakt dělaný na to, aby to přímo renderovalo to HTML. Používají se tam nějaký Lua moduly, které například můžou z Wikidat vytáhnout čísla. Takže když je třeba v článku populace, tak interně to volá nějaký makro, který se expanduje na něco, který volá Lua modul, který vytáhne prostě z nějaké dané property pro tady tuhle entitu číslo. To se potom naformátuje nějakým jiným makrem a to se pak plásne do textu a výsledku je tam vidět prostě 10 milionů obyvatel. A taky závisí dost na vlastnostech třeba PHP, že prostě spolíhá na to, že string 0,1 je rovný stringu 1, protože v PHP to tak funguje, ale v rozumnějších jazycích ne. Taky vlastně v každém jazyce ta Wikipedie má trošku jiný makra zvyklosti, ale i přesto jsme si napsali vlastní parser, taky vlastně v Pythonu, který se ten markup snaží nějak jako parsovat a generovat z toho to, co vlastně my chceme. Tady je ukázka vlastně třeba článek v němčině. Je tam vidět nahoře nějaký rozcestník, vpravo nějaký infobox a pak v tom textu je nějaká závorka třeba s výslovností. A to všechno vlastně my chceme odstranit. Ten náš parser to aktuálně dělá, takže z toho vlastně vyrobí takovýto kus textu, který pak vlastně v německé lokalizaci můžeme rovnou zobrazit, bez toho, aby jsme nějak překládali prostě texty, které tam jsou v jiných jazycích, ale prostě jsme to schopni přímo vlastně z toho vytáhnout. Jo. Takže z tohohle článku prostě vysekáme něco takového. Tak, vlastně už jsem říkal, jednak z toho taháme ty popisky, ale další důležitá věc je, že my si počítáme, jak moc je daná entita z těch článků odkazovaná a podle toho vlastně si nějak identifikujeme důležitost, protože jsou entity, které se jmenují stejně a jedna třeba je mnohem důležitější než druhá a z těch článků vlastně to můžeme napočítat a je to jeden ze vstupů vlastně pro hledání.
Tak pak je samozřejmě tu na dalších dát, který už jenom zběžně vlastně nějaký modely terénu, většinou od NASA nebo někoho podobného, nějakých misí, co se dělalo, tak vlastně bereme data, které jsou dostupné, z toho si sami počítáme vrstevnice. Kdyby to někoho zajímalo, tak po celém světě, když se udělají vrstevnice v 10-metrovém rozmezí, tak je to asi 1,5 terabajtu čar. Potom některé státy nabízí vlastně jako otevřená data, například ceny benzínu nebo jízdní řády, pozice zastávek a podobné věci. Takže cokoliv se nám hodí a jsme schopni sehnat, tak tam vlastně lepíme. Takže třeba tady je ukázka v Římě, máme u zastávek, jaký z toho jezdí vlastně autobusy třeba. Tak to je trošku v kontrastu s tím, že občas v Česku nevíme, jestli daný vlak jezdí nebo ne, protože s Českýma dráhama se spolupracuje trošičku hůř než například tady s městem Římem, který to poskytují jako volně dostupná data. No a na závěr jenom taková poznámka, že vlastně volně dostupných dat je spoustu, ale ta hodnota se mnohem zvýší, pokud se to dá spojit prostě s jinými daty. Nějaký digitální model je sice hezký, ale když si podle toho může člověk vlastně naplánovat trasu a pak vidí to stoupání a klesání, tak je to vlastně mnohem užitečnější, než se jenom dívat na model. Já mám tady poslední slide vlastně v technologie, který používáme. Interně. Určitě to nejsou všechny, ale jsou to ty hlavní, nad kterými vlastně máme něco postavené. Vlastně byla tady dnes přednáška od kolegy, který má na starosti vlastně MySQL v Seznamu, který teda nepoužíváme, my jedeme na Postgresu, hlavně kvůli těm geometriím, kde používáme PostGIS. A krom toho je to mnohem lepší databáze v mým, aspoň můj pocit. Tak jo, tak to je za mě všechno, děkuji moc. Jo, JavaScript tam samozřejmě je, ale my nepoužíváme moc všelijakých jako frameworků, jako React a podobné věci. Je tam samozřejmě spoustu knihov, ale nepoužíváme nic zas tak velkého, což nás zachránilo od toho už tu webovku asi třeba 4x přepisovat, když třeba byl populární Angular 1, potom 2, teďka React, tak kdo ví, co bude za 2 roky, možná Svelte, nebo já nevím, co dalšího. Jo? Takže prostě máme to napsané v takzvaném Vanilla JS. Ale ano, něco JavaScript toho by jsem tam mohl dát, aspoň teda logo JavaScriptu, bo to je pravda. Ano? Na začátku jste říkal, že tam je ten týdenní cyklus aktualizace posunul. Mm-hmm. A váš aktualizační cyklus je stejný jako to 8 nebo delší? Je to typicky delší, je to většinou nějakých 14 dní, protože ty pipeliny občas jsou dlouhý. Těch dat není úplně málo a než to projde všema postprocessingama a hlavně než se to všechno předrendruje, třeba ten statický render a podobně, tak to nějakou dobu trvá. Takže většinou se snažíme releaseovat celý svět jednou za 2 týdny, když všechno běží v pořádku. Ale samozřejmě ta jedna část, která třeba je nad těmi hledacími daty, tak ta funguje právě rychleji, protože funguje nad těmi inkrementy. Takže tam, když se zadá například nějaká restaurace v zahraničí, tak tam může být klidně do dne. Takže záleží, která část, ale ty samotné renderované podklady 14 dní. Jasně. Takhle, snažíme se spíš jít hledat data, které obsáhnou větší nějaký celek. Takže pokud ideálně něco nabízí státní správa nebo podobně, tak se to udělá jednou a prostě pomůže to spoustě lidí. Těch dat, co se dají naimportovat, je samozřejmě tuna. To, co jde právě třeba od státní správy, třeba uzavírky, co tam zadává policie, importujeme, ale to je celosvětový, takže tam prostě je to za málo práce,
práce dostaneme hodně jako výsledků. Po jednotlivých městech většinou zatím nejdeme, kromě jízdních řádů, kde prostě jsou třeba zastávky nebo právě ty trasy a podobně, protože tam to moc jinak nejde, ale tam je to spíš poměr toho, kolik máme lidí a čemu se můžeme věnovat. Takže určitě, kde jsou dostupné otevřené data, tak se snažíme využít, ale je toho tolik, že si musíme prostě vybírat. To je asi moje odpověď nejlepší. Ano. Kolik je jedna aplikovací pipeline zabere člověka hodin? Čiže kolik se člověk hodin stráví nad tím jedním updatem? Tak my se snažíme toho mít co nejvíc vlastně automatizovaný. Takže teoreticky se někde zbudí nějaký skript, který stáhne osmodata, sám si to prostě nějak přespracuje, pak nějaký člověk prostě klikne na tlačítko, aby se mu připravila vlastně další nějaká další úroveň vlastně té automatizace a podívá se na ten výsledek, jestli tam není nějaký zásadní problém. No, že třeba nějaký stát tam přestal existovat nebo nějaké čáry chybí a podobně, něco se změnilo v OSM. Pokud je to v pohodě, tak zase klikne na nějaká tlačítka, aby se mu předrenderovaly nějaký podklady a pak už se to samo distribuje ven. Takže jako člověk o hodin na ten provoz ne zas tak moc. Samozřejmě záleží, jestli se tam vyskytne nějaký problém, tak je to potřeba řešit a to už něco zabere, ale prostě minimálně. Samozřejmě vyrobit tu pipeline do takového stavu, no, děláme na tom roky a ještě to není hotový, protože v OSM je pořád co řešit, co novýho importovat, nikdy to není dokonalý. Tak měl dotaz, v čem je ten základ napsaný, to zpracování videa, Jasně. Tak ten importer, pokud to nedělá to, takzvaný, jak to říct, heavy lifting, prostě nepracuje to s těmi daty přímo, že to jenom volá nějaké jiné tooly, nebo to pouští nějaké SQL na databázi, tak je to typicky v Pythonu, protože to se píše velmi, velmi rychle. Ten importer, který dělá hledání těch entit, jako ty města a podobně, že pracuje přímo s těmi souřadnicemi, dělá tím nějaký geometrické operace, tak to je psané v C++, protože tam je ten výkon prostě už poznat. A když se zpracovávají stovky milionů entit, tak, který mají prostě spoustu bodů složitý geometrie, tak je to opravdu poznat, takže to je v C++. A v poslední čas, jo, to bylo to FastRPC, tak to používáme pořád pro komunikaci, ať už interně a tak, ale u nových věcí už to většinou komunikuje po JSONu. To FastRPC je tam typicky jako ze setrvačnosti, protože je na tom postavená tuna věcí. A většinou takhle, pokud tam nejsou nějaký, no to je už vlastně jedno, tam už žádný slide nebude, tak pokud tam vlastně nejsou nějaký binární data, tak používáme normální JSON, co to posílá zakzipovaně. Ono to ve výsledku není zas takový rozdíl, když se ta odpověď zipne a to se pak pošle na klienta, než kdyby tam byl nějaký binární formát, jako FastRPC třeba. Je to něco kolem, jsou to řádově stovky denně. Myslím, že kolem 200 až 300 třeba. Konkrétně vím, několik případů, že pokud vnete, tam chybí některé osmutky, tak vám pozorit můžete, aby vás kontaktovali, nebo tam bude nějak zakreslit? Takhle, tam to funguje, vlastně hospody a podobně bereme přes firmy CZ. A tam si každý může vlastně ten katalog firem, kam si každý může tu svoji firmu vlastně zaregistrovat. Nebo když je tam existující nějaká, tak se může jako přidat jako vlastník a potom například odpovídat na recenze nebo tam nastavit informace jako kontakt, otvírací doba a podobně. Takže tam se to dá, pokud jsou vlastníci, tak můžou prostě přímo to tam zadat. A případně vlastně se dá i jako třetí osoby tam můžou vlastně zadat jako chybu a pak se to někdo bude snažit dohledat, pokud je to někde jako dohledat, že tam ta entita je. V Google mapách to je, ale mapách to není. Třeba v jiných konkrétních případech. Ano, to se dá říct o spoustě věcí, ale bohužel máme data, jaká máme a prostě co nám lidi nahlásí, tak... Máme tady jeden internetový dotaz, pak se přihlášte.
S čím problémem ve vytlaždí z poslední aktualizace byla... Jo, ano, jo. My se snažíme teďka, vlastně jak jsem říkal, že ta data importujeme třikrát, tak aspoň některé ty pipeliny se snažíme spojit, aby se to neimportovalo tolikrát, aby tam aspoň ty data byly co nejpodobnější, aby se to neimportovalo jinými tooly. Tak jsme dělali nějaké pokusy, teďka jakoby jiný způsob zpracování a podobně, tak se ty data teďka nějakou dobu nevydávali, protože jsme se snažili zprovnit tady tuhle pipeline. Ale vlastně další aktualizaci samozřejmě budeme dělat, vlastně mělo by to pořád dál fungovat stejně, jenom jsme se teďka snažili dělat nějaké experimenty, prostě, aby to fungovalo jinak, a tak se to pozastavilo, protože se to dělalo vlastně na stejných strojích a podobně. Jo, tak třeba. Jo, můžu. Mě by zajímalo, odkud berete půdory si stavit. Protože já jsem zaznamenal situaci, kdy novostavby ještě nebyly v katastru, nebyly skolaudovány, nebyly v OSM, ale vy už jste je měli. To je zároveň pochvala. Ale přemýšlím už dlouho nad tím, jak to, že tam ty půdory si byly. A kde jste je vzali? Takhle, z katastru určitě bereme info, ale pokud to nebylo ani v katastru a nebylo to ani v OSM, tak to muselo být asi tím, že to někdo asi nahlásil. A potom se lidi podívali na, nevím, letecký snímky nebo něco takového a prostě se to tam zakreslilo. Jo. Asi, jako, když nebudu vědět typicky, jako případ konkrétní, tak asi víc nedokážu říct. Ale že tam byly jako, na letecký snímka byly rozestavění ty domy. Může být. Pokud, nahlásil, tyhle domy nejsou pokud ten člověk řekne, já tady se staví dům a zakresl toho do mapy, tak prostě někdo z redakce se podívá. To samé, když jako tady je nějaká pěšinka, kudy já chodím a není v mapách, tak taky prostě uživatelé tam můžou nahrát trasu, třeba kudy šli, anebo když je to vidět na leteckých snímcích, tak potom nějaký redaktor to vlastně zakreslí podle toho. Se tady v plánu do budoucna udělat případně nějaký API pro přístup k uživatelským datům, si vlastně uživatel může uložit pod svým účtem nebo nějaký lepší bulk export těch dat, protože vaší aplikaci je velice snadný zaznamenat trasu, nebo naplánovat trasu, ale pak když je třeba člověk se dostat do GPSky, tak je to velice poměrně obtížná operace. Takhle, trasy by měly jít vyexportovat do GPXek? Kvůli tomu právě, aby to šlo nahrát v podstatě do čehokoliv. Takže tam by měl být prostě ať už uzaznamenané nebo plánované, nevím, ale uzaznamenané trasy určitě to jde do GPXka vyexportovat. A jinak, takhle jako API rozšiřujeme, ale zatím nebyly v plánu tady tyhle uživatelské data. Ale zkuste přesto tlačítko nahlásit chybu klidně, dát jako podmět, protože to nejenom není, to není jenom pro chyby v mapě, ale třeba i podněty vlastně uživatelský. A když se nás něco ptá jako víc lidí pořád dokola, tak produkt manažeři nad tím jako na to berou prostě potaz a pak se to může jako zadat jako další projekt, který se prostě udělá. Ale aktuálně v plánu musím říct, že nic není. Tomuhle. Jasně. No, my zatím máme, jak jsem říkal, ten export a to pokrylo asi většinu use caseů, co jako lidi měli, ale pokud jsou jiný, tak říkám, jako přes to hlášení chyby, teďka zatím v pipeline nic není. Prosím. Ne. Vyděláme něco málo tím napojením na Booking, který jsem zmiňoval, ale to rozhodně nepokryje vývoj té služby, na tom dělá fakt spoustu lidí. Takže ano, je to dotovaný vlastně z příjmu jiných služeb, ale je pravda, že prostě jiné služby bez těch map by fungovaly buď jako by to nefungovalo vůbec, nebo o dost hůř, anebo by se muselo prostě za obrovský peníze vlastně mapy kupovat od někoho jiného. Takže například jako S-Reality, firmy a všechny tyhle služby by byly bez map vlastně nepoužitelné. A tím vlastně
To je pro nás ten impuls, proč ta služba se musí dál rozvíjet a proč se musí dál udržovat a podobně. Ale rozhodně o nějakým spoplatnění se nepřemýšlí. Vlastně oni tam reálně ani nejsou reklamy. Kdyby jsme měli nějaké jako důvody, proč by se to mělo vlastně nějaký, vlastně jak to financovat, tak dřív by se tam možná dali nějaké reklamy, než by se přemýšlelo o nějakém spoplatnění. Nějaký vlastně pro jiné firmy máme, poskytujeme nějaký vlastně API, za který si platí, ale to je až od nějakých vlastně velkých firm, kde vlastně to tvoří nějakou významnou část dotazu, ale pro běžný uživatele rozhodně se o tom nepřemýšlí. Ano. Ano. Takhle, tam je několik měřítek. Jednak pro různé typy entit, jako třeba hospody, hotely, je to vidět na určitým zoomu, pro některý až když pro přiblížení a podobně. Tady je to jen podle typu. A potom vlastně, aby ta mapa nebyla přeplácaná, tak když je víc entit na jednom místě, tak tam je opravdu nějaká filtrace. Tam vlastně to, jak se to filtruje, nám dodávají, nebo vlastně to pořadí, nám dodávají vlastně firmy CZ, tam je nějaká složitá věc, která to nějak vyhodnocuje. Jeden z těch zdrojů je vlastně, jaký to třeba má hodnocení a podobně, nebo je tam samozřejmě i to, jak, jestli si ta firma platí nebo ne. To je, jako je to jeden ze vstupů, ale vlastně přímo na mapách to hraje roli jenom, když by jich bylo víc na jednom místě a byla by ta mapa přeplácaná, tam potřebujeme filtrovat. A při hledání to funguje zase trochu jinak, protože tam už uživatel třeba nad určitým místem hledá konkrétní věci, tak tam jsou zase jiné váhy. Ale ano, rozhodně jako, nemůžeme zobrazit úplně všechno, protože pak by to vypadalo moc přepláceně a tak. Takže jsou tam vybrané typy a nějak se to filtruje dál. Tak já teďka teda dotaz. Jasně, jestli plánujeme použít víc tagů z OSM. Tak samozřejmě ty definice, podle kterých my z OSM importujeme věci, tak se postupně rozšiřují. Rozhodně to není hotovo, ale je to spousta mravenčí práce probrat se, který další tag bychom mohli ideálně použít, jaký tam bývají hodnoty, jestli tam nejsou nějaký nesmysly, který musíme odfiltrovat a spoustu dalších věcí. Takže do budoucna ano, rozšiřuje se to, pořád přidáváme další typy nějakých bodů zájmu, který importujeme, doplňujeme nějaký strukturální data, které se dají prostě z Wikidat použít a tak, ale je to prostě spousta práce, postupně se to vyvíjí. Takže do budoucna určitě něco přibude, ale nedokážu říct, v jakém měřítku. Tak jo, ano. Takhle, vlastně v mobilní aplikaci už to tak funguje. Protože, jestli si všimnete, v mobilní aplikaci jsou desetinné zoomy. Na webu, když potočíte kolečkem, tak vlastně se nám přepne zoom o jedno nahoru, o jeden dolů. V mobilní aplikaci stačí prstem dělat gesto a ono se to postupně začne zvedat. Tam jsem právě zmiňoval na nějakém slajdu ty vektorové dlaždice, právě kvůli tomu, že v té dlaždici fyzicky není obrázek, ale jsou tam vlastně ty čáry. Takže tam tahle pipeline je. Na webu je to bohužel o dost komplikovanější, protože výkon třeba v OpenGL tam je, ale samozřejmě tam to může vykreslovat JavaScript jenom. A JavaScript bohužel není tam, kde je C++ prostě v aplikaci. Takže pořád to není výkonově úplně tak skvělý, jak bychom chtěli. Na spoustě počítačů to funguje v pohodě, interně prostě máme nějaké pokusy, experimentujeme nad tím, protože ano, dává nám to do budoucna mnohem jako víc možností. Například teďka můžeme mít dlaždice v jednom jazyce, protože vyrenderovat všechno prostě 10x by bylo nereálné. A pokud to bude vektorově, tak my si tam můžeme vložit texty, jaký chceme v daném jazyce a ty dlaždice mít prostě jednou definovaný, ale uživateli se to vykresluje pokaždý jinak, protože se to vykresluje vlastně uživatel. Takže ano, přemýšlíme o tom, ale zatím ještě tam je spousta překážek. Takže
poslední otázku poprosíme, už bychom měli končit, blíží se čas hospody, tak se to můžeme dopovídat. Tak jo, prosím. Možná jenom poznámka, vektorové technologie pořád ještě není úplně ready, aby umožnilo vektorové. WebAssembly je jedna z těch variant určitě. Přemýšlíme o tom, ale ona jako execution speed WebAssembly není prostě rozhodně na úrovni C++. Ono to spíš ušetří ty parsovací kroky v tom JavaScriptu, ale on je to prostě nějaký bytecode ve výsledku. Není to rozhodně assembler, jo? No, i když to má v názvu. Takže jako je to rozhodně ta nejnadějnější varianta, ale není to tak přímočary, jak se může zdát. Tak jo. Děkujeme za prezentaci.